Takže zdarec také zmazec, moje jméno je Xeliasir a vítejte u našeho prvního dílu na naší novou Let's Play VR sérii na hru Apex Construct. Tak. Je to VR-ková hra, dám si easy, stojíme, OK, neboj se. Tak, já vám asi ani nebudu říkat, o čem to je, to se všechno dozvíte, nebojte se. Já mám vyzkoušený asi první dvě mise, nejsem si úplně jistý, kolik jich tam je. To vám teď neřeknu. Ale je to fakt hustý. Je to fakt hustý. Příběhově to je hustý, celkově ten pohyb v té... V tom VR-ku je hustý. Všechno uvidíte. Vlastními očami. Tak. Wonderful. An actual human. You must feel so alone out here. Let me take you somewhere nicer. Wake up. Oh, mám přehozený ruce. Dobrý. Good. There was a slight glitch while bringing you here. I had to do what I could. I hope you like your new hand. Now, mám robotickou ruku. We must get you out of here. Could you please press that button for me? Yep, mám to. Oh, my jdem až tamhle nahoru. To je vejška. Jinak všechno se dozvíme, co se děje, proč se děje, kdo jsme, co jsme. Bojte se. Využívá se tady teleportace. A můžeme se tady normálně takhle pohybovat. Jo. Což je dobrý, že to vlastně skloubili. Máme tady takhle počítače, můžeme si s nima hrát. Buď si to můžete všechno ťukat ručně, ale ono je to takový nešikovný, takový... Jo, tady to všechno máte, buď máte takhle open, ono vám to, tady se to všechno pěkně to. Jo, a pak jsou tady příkazy, které se dají dát v tom komplu. Dá se tady mačkat na tlačítka. Což je taky dobrý. Tak. Máme tady nějaký power core. Kam s tebou, power corey? Pěkný. Tak, otevřít. Díky. A máme energii. Boom. Tak, co tady? Tady se nedá nic? Nedá. Tak jdeme asi dál. Jinak... Nějací pavoučí roboti. Oh. Jo, dají se je kupovat takhle, ale na to my teď nemáme zrovna peníze, takže bohužel. Jo, tady na to, tady se potom můžeme dostat, budeme to obcházet znova, ty mise, a napotřebujeme semka kartičku Security 3, to my nemáme ani jedničku zatím, takže to nemá smysl úplně řešit. Prý se nemáme nechat, aby nás viděli. Why did you have to do that? Hurry before they get here. Neboj se. Kdyby něco, taky zmlátím. Tak pojďte. You remember, but the earth you knew is no more. This world is not safe. The shift has torn it apart. Tohle potřebujeme kartičku Security. You have a powerful enemy looking for you.
Takže očividně po nás jde prej nějaký silný nepřítel. Teda očividně on nám to říkal, takže my nevíme, co je pravda. Mám světlo. Je to tady nějaký pokažený. She's already found you. I thought we'd have more time. We have to hurry up. Záleží, kdo mě našel. My name is Father. I'll tell you more later. Now we must get you to the safe house. Takže jeho jméno je otec. Takový hodně hodně fantasy. Could be very useful. Máme tady luk. Takže takhle máme luk. Máme tady štít. A takhle střílíme s lukem. Paráda. Ještě jednu značku. Super. Necháme ruce, jak to je. Jsem si 100% jistý. Děkuju. Kdo? Sakra. No, dobrý, mám ho. Já bych rád, ale... Wow! Haha, dobrý, nice. To se mi povedlo. Tak co to vypadá? Hotovo? Ještě ne. Dobrý, mám ho. Hotovo? Co? Paráda. Hele, co tady máme? To si nechám. Nějaká záře. RPčko. Sice nevím, co to je, ale máme RPčko. Jo, takže my to vlastně sebereme tím, že já do toho musím dát ruku, aby se to sebralo. Že se nám to nesebere automaticky, když do toho vejdeme, ale potřebujeme do toho strčit ruku. Kemo, ale já bych... Tak... Když se nevím, jak ten luk si mám schovat. Jinak on je dobrý prolízat ty komply, protože tady většinou... Většinou tady bývají nápovědy. A just through that door, then I'll tell you all you need to know. Nápovědy a k příběhu tam něco je. Dobrý den, jsem tady. Kam máme jet? Dolů nebo? Dolů, dobrý. You've seen what the world has become. The shift tore it all apart. One day. Everything was normal. And the next... Well... It was like this. I believe we can find a way to reverse it. And that is why I brought you back from the void. But first, we have some other things to attend to. Now, let me show you your new home. Teď nám ukáže house. Někde budeme mít domček. To je paráda. Náš vlastní dům. A ty načítání tady jsou dlouhé. Dobrý. Tak jo. Jasně. Jo. You can store almost anything you can pick up in it. Jo. If you want to put your bow away, it lets you do that too. Jo, takže my si to můžeme dát takhle do inventáře a pak si to použít, kdy chcem. Jo, zase to vezmu takhle zpátky. A je to. Tak. No. Tady to je náš house. Potřebuji světlo. Díky. Prázdný.
Máme tady aj hajzlík. Umývadlo. Oho. Nahoru. Nahoru. Slyším vodu, ale nevidím ju. To je kouzlo. Můžu ji spláchnout? Jo, můžu. Pustí. Nice. Dobrý, dobrý, dobrý. Zavřít, prosím. Díky. Tam teď teče voda. Tak, co tady máme dál? Máme tady nějakou naší postel. Mhm. Pozitivní. Tak máme tady nějakou, nějaký tajný box. A tady do toho se nám budou dávat ty přístupové karty. Ale nesmíme si zapomenout jednu vzít. Vždycky. Jinak. O, co to je, nějaká trofej? Nějaká trofej? Dobrý. Tak. Co tady máme dál? Jo. Tam to asi otevřít nepůjde. Co máme tady? Nějaký kus čehosi. Tady nic nebude. Můžeme si postát. Jo. Dost. Po žebříkách se leze, takže se po nich teleportujeme. Nebo na ně teleportujeme a ono se po nich vyleze sám, takže to je dobrý. No, kam to šlo? Já jsem to chtěl přečíst. Sakra. No to už je teď jedno. O, tady se nám někde tápá čerstvá voda. Přímo z toho. Paráda. Jo, a teď tím se léčíme. Teď mám tu robotickou ruku, tak... To šlo otevřít! Kašlu na to. To je tady napsaný. Jo. No. Tak mi teda... Dobrý. A tady to je. Za mnou. Za mnou. Jo. Tam bylo psané, že to můžeme použít jako měnu. Jo, tady potom, co si přečtem, tak ono to máme uložený tady. Takže to můžeme znovu přečíst, když by náhodou jste chtěli. Tak. A tady máme... Jo, tady si můžeme vylepšovat. Vylepšovat věci. Můžu? Teď? Pohodě. Nešup? Nebo už to mám? A! Tady si můžeme vylepšovat sílu luku. Lepší štít. A lepší šípy. Jo. Jo, tady je napsaný. Absorption strength, recharge cooldown, recharge time, power, bla bla bla. Dobrý. This is a map of the known world. Jo. Takže ten Hallowar, to je asi ten první, co jsme byli. A Fractures. Takže jdeme rovnou na to, na tu misi. Hup. Zatím ještě teda nemáme prachy na to, aby jsme si mohli koupit lepší vylepšení, no. Ale to nevadí. To přijde. Ten čas přijde. Oh, jsme tady? Někde? Tak dáme si radši luk. But for now, knowing that she is out to kill you and destroy me will have to be enough. She is getting closer and closer to our safe house. It is the only place where I can keep you safe. So we need to stop her. Jo, takže po nás údajně jde nějaká matka. Password. Open a heslo. Ale já nemám heslo. Potřebujeme zjistit heslo, teda.
Po nás jde teda nějaká matka, která nás chce zabít. A toho taťku, ten, který k nám mluví... Jo. 5517. Který k nám mluví, tak toho chce zničit. 5517. Paráda. Takže uvidíme, co z toho bude, no. Musíme aktivovat cloaking device, to make the safe house invisible to mother. Unfortunately, you can't even get to the device before you have higher security clearance. You should, well, you're not getting through here. Better try another direction. Jo, takže na tohle potřebujeme ty karty. Zatím nemáme ještě. Někde se ženeme určitě. Pohodě. Oh, tamhle jsou RPčka. RPčka zadáčo. Wow. Ukradl jsem RPčka. Jinak... Co? Dobrý. On řekl lookout? Jsem neviděl, kde po mně půjdou. Kruci teda. Takovýhle stresy mi dělat. Ze začátku. Tak kam se dostaneme tady? Jestli vůbec někam. Kde to? Jo. Takže tady nic, předpokládám. Dobrý. Jo, jo, tady budeme asi potřebovat taky nějaký heslo zase. Dear list files, open files, jasně. To ale my nepotřebujeme, protože jo, dear. Takže open storage. Open Kasper. Open celebration. Nebo open password. I've also heard a note on the storage room. Dobrý, lidičky, zapnu si kameru, hned jsem zpát. Dobrý, tak, pokračujeme dál. Jo, takže tady ve storage roomu teda by měl být někde napsaný ten kód. Kde máš tajný kód? Tady není. Dobrý. 5776. Dobrý. Takže 5776 teda je ten kód. Ha! Paráda. Tak jo. Docela tma. Něco bude, nebo? Vypadá, že ne. Dobrý, tak jdem dál. Co to? Hajzl jeden. Tam je nějaká učebna. Jo, tak mrknem, co je tady v tom. Sandstorm. Car. A open history. Make sure you read the important information in Sandstorm. 1996. Něco se stalo v roce 1996. Něco mi říká, že to bude tajné heslo. A co je tohle? Swinson sent his famous email just before the 1996 Christmas party. Cost quite a stew too. To je nějaký pes? Že jo? Bafare?
A když jsem ještě pocit, že asi nebude přátelský, ale neměl ani červený oko, takže zatím jsme v cajku. Takže kód by měl být... Ha! Nádhera, nádhera. Zdravíčko, zdravíčko. Tam je přístupová karta. No ty seš ošklivý, kdo seš? Tak, dear. Open device. This will be beautiful ancient and blueprint father. Now we will become parents. And updated your user privileges. We're now fully installed in this remote northern base and work on the body is progressing well. Ooh. Dneska si tady nějaký lupnu. Jedna, druhá a třetí do ručky. Paráda. Mám kartu. To teď můžeme nechat. Pač, dvě máme a stejně, když to, tak jednu máme vždycky v tom, budeme mít v té naší základě, takže to je v pohodě. Jo. Šup. Co je tohle? Grenades are great tool to take out large groups of enemies. Že by tady byli nepřátelé. Jo. Tak pojďte, mám granát. Což? Granátem jsem se sice netrefil, ale mám je oba dva. Jo, a teď potřebuješ tu kartu, že? Kartu! Havran s jedním bokem. Nevadí. Tak. Paráda. While we're here, you should probably search this building too. Anything you find that helps us in our fight against Mother is a good thing. Jo, takže když jsme tady, tak bychom to tady prej měli prohledat, že cokoliv nám pomůže k poražení té matky, tak to je dobrý. Open door. Easy peasy. Oh, nazdar. Secret. To je pěkný. Není to pěkný, když to po vás jde, ale je to pěkný, když to takhle vidíte. Tak. Hádám, že tady ten asi otevře ty dveře. Jo, hádám špatně. Co to bylo? Jaký zvuky tady. Tak. Whoever changed the password on this machine when I found out who you are, I will murder you. This is not funny. This is not funny! Potřebujeme tam jít. Ale potřebujeme to heslo, ne? Abychom se dostali tamhle. Nebo nepotřebujeme? No. Já nevím. To nevezmu, ne? Kurňa. Tak teď jsem ztracený. Ježiš. Tady nebude něco? Dear? Open programy? To je akorát co ty dveře. Nevidím tady, že by někde... A počkat. Oh, tajný tlačítko. Jasně. Tajný tlačítko. Samozřejmě, že tady je tajný tlačítko. Co jste si mysleli? Ale docela mě zajímá ten kód k tomu. Bohužel, třeba se ho rozvíjeme potom někdy. A nebo už jsem to někde měl předtím napsaný a... A vykašlal jsem se na to. Nevím. To je jedno. Zdravíčko. See if you can find anything on those terminals. Jo.
Inquisitor. Open arrow. Jo, jo. A tady je tady jenom ten, jo. Jo, tady se bude asi pokračovat dál, bych typoval. No tak jdem teda něco najít tady na těch. Oh no. Something's wrong. Quickly. We need to move. Well, hello there. You must be father's latest toy. Are you here to cause problems for me? Nevím. Just like the last one. He has told you about the others he sent after me, hasn't he? I guess not. He is somewhat tight-lipped. I wonder why. It doesn't matter. I am coming for you both. It will all be over soon. What did she say? She lies. That's all she does. You can't trust her. Promise to keep me informed if she attempts to contact you again. Okay. Takže teďka nám říkal, že jí nemůžeme věřit, že nám jenom lže a chtěl, aby jsme mu když tak znova řekli, když by se nás snažila kontaktovat. Samozřejmě, že mu to řekneme. Já nevím, já nevěřím asi ani jednomu z nich. Z nějakého důvodu. Aha, co teď? Kam teď teda? Oh. They are uncomfortably close to our base. Take them out quickly, then return home. There is much to do. Ah, too dobrý. Little time. Tady máme home base. Tak. Takže my se teda vracíme do základny. Jinak teďka říkal, že to, že ta základna, že je skrytá před zraky matky, takže nás nenajde, ale těžko říct, možný je všechno. Tím pádem máme dokončenou první misi. Já přemýšlím, jak ty mise jsou dlouhý, jestli to udělám. Asi jo, já bych vždycky udělal jednu misi, a, nebo jedna mise bude jeden díl, pokud teda ta mise nebude nějak extra dlouhá, že to vyjde na dva díly, ale viděl bych to asi tak, že udělám jedna mise jeden díl, pokud to vyjde. To bude asi tak nejlepší. Dobrý, tak tím pádem, tam bude druhá mise, můžeme si koupit už nějaké vylepšení. Luku? Můžem? Aha, síla. Wow. Dobrý, tak tím pádem já to tady ukončím. Děkuji moc, že jste si zhlídli tenhle díl. Budu se na vás těšit příště. Žijte blaze a zdarec.